Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 17, cvičení 2. V řadě čísel vybarvěte požadovaná čísla žlutě. To vypadá zajímavě. Jdeme na to. Čísla, která jsou násobky čísla 4. Násobky čísla 4 vybarvit žlutě. Jdu na to.

Dvojka. Určitě není v násobcích čísla 4, 22, taky ne, 38, taky ne. To bych měl mít dobře. Tak, jedeme dál. Co mám dělat? Čísla, která jsou násobky čísla 5, vybarvit žlutě. Tak, 0, 5, a já to vemu pěkně odleva. Vyť ty násobky znám násobilka 5 je lehká. Takže 20 tam je určitě 5, 35, 50, 18 tam není, 15 ano, 30 ano, 45 ano, 32 tam není, 10 ano, 25 ano, 40 ano. Tohle bylo lehčí. Tak, jedeme dál. Čísla, která jsou násobky čísla 10. Tak to vememe pěkně odleva. 174, 25 ne, 10, 90, 85 ne, 60, 30, 0, 20, 50, 80. Fajn. Tak, to by byla ukázka. Takže, až vy budete dělat násobky čísla 2 anebo čísla 3, tak máte dvě možnosti. Když si nejste jistí, vemte to pěkně od nuly řadu. 0, 2, jestli tady je, není, 4 a tak dále kdo si je jistý svou znalostí násobků, klidně to vemte odleva a vybírejte tak, jak jsem to dělal v druhé a ve třetí řadě. Pro jistotu si to zkontroluju. Tady dobře, tady dobře, tady dobře, ostatní dám pryč. No a vy se dejte do práce.